Bambulík, to je česká značka, značka českých plenek a oblečení. Zuzka Loušková je spolumajitelka této firmy. Hezký den, Zuzko. Hezký den i vám. Co bychom měli dělat pro to, aby nám nebrečeli děti takhle? Asi používat vaše plenky, že? Kdyby to bylo tak jednoduché, byla bych moc ráda. Ale určitě to je i základ péče o to miminko. Naše plenečky jsou primárně z bambusu, je to přírodní vlákno a my se vždycky snažíme preferovat právě přírodní materiály pro naše děti. Takže je to to, co doporučují pediatři. Přírodní materiály, které se nezapařují na rozdíl od těch jednorázových plenek a které jsou vlastně i z recyklovatelných materiálů. Je to hlavně právě ta propustnost, respektive paropropustnost. Hlavní rozdíl oproti jednorázovým plenečkám je právě v tom, že my používáme na svrtní kalotky takzvaný pull, je to membránový materiál. A je to stejný rozdíl, jako když si na sebe obleknete membránovou bundu anebo pláštěnku. Je to jako když si vezmete naše kalhotky anebo kalhotky jednorázové. Ten rozdíl okamžitě prostě cítíte. A to miminko v tu chvíli je, jakmile má přírodní materiál na zadečku a přesto materiál, který je paropropustný, tak samozřejmě je výrazně méně opruzenin. Miminko je spokojnější, nehledě na to, že se samozřejmě naučí výrazně rychleji na nočník, což každá maminka ocení. Naše plenky jsou jednovelikostní, takže sedí miminku už od narození zhruba od 4 kg až do konce plenkovacího období zhruba do těch 2 let 15 kg. Patentkami na přední straně zmenšíte velikost plenečky, takže si dostanete opravdu tu nejmenší pro to malé miminko. Tady jedno takové čerstvě narozené miminko máme, takže můžeme krásně ukázat, jak plenička sedí. Vidíte, že ta manipulace je stejně jednoduchá jako s plenkou jednorázovou. Zapnu suché zipy a u plenečka je přebalená, miminko je hotové, můžu se věnovat dalším věcem. Ukážu vám, jak krásně plenečka také sedí kolem nožiček, které máme křidelka, to znamená, žádná nehoda neprojde ven na oblečení a miminko je krásně zabalené. Přebaluje se zhruba po těch 3 hodinách, tak jak jsme si ukazovali, to znamená, plenečku vytáhnu, vyndám mokré svrchní jádro, dám ho někam do prádla, vezmu si suché, znovu nacvaknu a znovu miminko zabalím. Manipulace je velmi jednoduchá. Samozřejmě miminko roste, tak s ním musí růst i plenka. Svrtní kalhotky si vytáhnu na největší velikost. Samozřejmě, jak miminko roste, tak většinou nám více i čurá, takže bude potřebovat i trošku savější plenečku. K tomu nám slouží takzvaná plenka batolecí. A tato savost vystačí ještě mému dvouletému synovi na odpolední spánek, což maminky, které už mají větší děti, ví, že už to není úplně jednoduché v tomto věku, aby plenka vydržela. A opět se dostanu na plenku jednoduchou, kterou můžu zabalit. Samozřejmě tady tomuto miminku bude tato plenka už poměrně dosti velká, ale aspoň vidíte ten velikostní rozdíl. Vydrží krásně zhruba do těch 15 kg. Ten bambulík tam není náhodou, protože to je tapír a tapír se živí bambusem a vy používáte čisté přírodní bambusové vlákno. Jaké to má složení, ty plenky? Bambus je nás opravdu oblíbený materiál a je to z toho důvodu, že bambus je nejen 4x se vyšší než bavlna, takže my vlastně můžeme použít velice tenké vrstvy bambusu, takže nemáme takové ty klasické velké zadečky látkových pleneček. Ale je to hlavně i z toho důvodu, že je to materiál, který je antiseptický přirozeně antibakteriální, což v dnešní době, kdy je spousta atopických ekzémů a alergií, je velmi důležité pro maminky. A maminky, které mají tuto diagnózu v rodině, měly by rozhodně volit správné, ať už je to typ oblečení nebo správný typ pleneček. Bambus je náš velmi oblíbený materiál a tak jsme se ho začali používat i právě na oblečení, a to jak na oblečení dětské, legínky, tak i na oblečení dospělé. Nově máme taky vlastně i kukličky a potom bambusové ponožky a punčucháčky, takže u nás se můžete obleknout do bambusu opravdu od hlavy až k patě. Můžeme se podívat, co je v kalhotách vevnitř, ty jsou čisté ještě, takže můžeme klidně na kameru. To znamená, ten vrchní obal, ten je z nějaké membrány nepropustné, že? Jak jsem říkala právě, zvrtní kalhotky jsou membránový materiál, vnitřní plenka, potom bambus v kombinaci s biobavlnou. Máme ty plenky typu takzvaný vše v jednom, to znamená, že plenku, tak jak vidíte, prostě zabalím na miminko a můžu jít. Na druhou stranu má to obrovskou výhodu ve cvakávacího jádra, co vám právě teď ukážu. To znamená, miminko, když se počurá, plenečku tímto způsobem vycvaknu, dám ji někam do koše na prádlo, vezmu si čistou plenku, znovu ji vycvaknu. Tímto jednoduchým způsobem mám plenku připravenou, zabalím na miminko opět zpátky. To znamená, že vidíte, že ta manipulace je stejně jednoduchá jako s jednorázovou plenkou, ale máte ty obrovské výhody těch pleneček látkových, respektive bambusových. Jak vypadá ta sada na 24 hodiny pro jedno šikovné miminko? Pro plné používání máme takzvanou velkou sadu a počítá se zhruba přebalování po 3 hodinách, to znamená, rozhodně to není to jako za našich maminek, po každém počurání rychle přebalíme látkovou plenku. Ne, je to i z hlediska pohodlnosti pro dnešní moderních rodičů, to znamená, že
přebalujeme zhruba po 3 hodinách, to znamená 8 pleneček na den, pereme co druhý den, to znamená jeden den se počíná na sklnutí, to znamená zhruba 24 pleneček. A tuto velkou sadu právě dostanete u nás, kde je kompletně veškeré věci, včetně přebalovací podložky, pytle na plenky, noční plenky, dostatečný počet svrtní kalhotek. Takže maminka, když si u nás zakoupí velkou sadu, již nemusí dále řešit, co bude pro miminko potřebovat, protože komplet všechno dostane od nás jako zkušených maminek a zkušených látkařek. Maminky, možná i tatínky bude zajímat, jak se to pere, jestli se to musí vyvářet. To je klasická otázka, protože naše maminky ještě vyvařovaly, maminka moje ještě mandlovala dokonce. Ne, vyvářet se opravdu nemusí. Dostatečná prací teplota je 60 stupňů a to dostatečně z důvodu hygieny. Bakterie E. coli, což je nejnebezpečnější bakterie v lidských střevech, se ničí při teplotě 53 stupňů. 60 stupňová teplota je naprosto dostačující z hlediska hygieny. Není potřeba vyvářet. A když máte v dnešní době sušičku, tak si tím ještě ulehčíte práci. Čím je praktické to oblečení? Já mám třeba zkušenost s bambusovými ponožkami velmi dobrou, jsou velmi trvanlivé. Jakou máte další zkušenost? Většinou muži říkají, že... No, nezapáchají, tak nenačichnou tak rychle. Je to přesně ono. Je to přímo ten antiseptický přirozený účinek bambusu. Děti se v tom nepotí, což je obrovská výhoda například u autosedaček, které jsou vlastně celé z polystyrenu. A já když dám své syny do autosedačky, tak během půl hodiny jsou chudáci úplně spocení. Takže já si třeba bambusové oblečení šetřím právě do autosedačky. Děti se v tom nepotí, není v tom ani horko, ani zima. Je to přirozeně termoregulační materiál. Takže proto je právě ideální bambusové kukličky, kdy to miminko může být vlastně v té kuklice po celou dobu. V případě, že je velká zima, dám nahoru čepičku, přikryju kapuci, v případě, že není, jdu někam dovnitř, jenom sundám, kukličku mu můžu nechat, protože vím, že mu v tom nebude horko. Hlavně tím, že to je přírodní materiál, který je hlavně atestovaný, máme ty materiály nejen tkané v České republice, a také barvené v České republice, máme na něm atesty pro malé děti, což je v dnešní době velmi důležité při velkém importu z Číny, tak vím, že miminko se v tom ani neosype. Máme to opravdu z tohoto směru velmi podchycené. A sympatické je, že také vyrábíte v chráněných dílnách. Snažíme se tímto způsobem podporovat i znevýhodněné skupiny, takže máme vlastně momentálně 2 chráněné dílny, se kterými spolupracujeme, a 2 maminky na mateřské dovolené, se kterými spolupracujeme, které nám ší jak bambusové oblečení, tak plenečky. Kde vaše produkty najdeme? Najdete už více a více obchody v dnešní době, jak na e-shopech, tak i v kamenných obchodech, například tady v Praze, v Bráně k dětem. A vaše internetové stránky, kde určitě najdeme blížší informace? Naše internetové stránky jsou velmi jednoduché a je to bambulík.cz. Zuzko, já vám děkuju. A děkuju vám také za to, že dáváte práci českým lidem. Taky děkuji za rozhovor. Jsou chvíle, kdy bych chtěl být miminko zabalené v českém bambulíku.